Tady mám jednak jednu kuriozitu, kterou mě dal těsně před začátkem pan kameraman, protože jeho žena byla na vyšetření. A tady má v diagnóze od pana doktora takovej ten zápis, stačí první věta. Asi 3 měsíce bolesti přední nohy. Nosí vyšší podpatky. Čili možná dělal na veterině ten pan doktor. No. Taky pěkný. A teď bych vám rád přečet takovou půvabnou pohádku, kterou jsem dostal někde z internetu, ale má takový poučný půvab. Zvířátka v lese se dohodla, že si postaví sídliště. Vyšlou do města mazanou lišku, aby tedy sehnala potřebná povolení. Přešel den, 2, 3 týden a liška nikde. Po 14 dnech se vrátí se staženým ocasem a celá zničená povídá. 35 povolení jsem sehnala, ale to 36. nejdůležitější se sehnat nepovedlo. Tak zvířátka potom vyšlou medvěda. Není sice nejchytřejší, ale je nejsilnější. Takže by mohl leco zařídit, řekla si. Přešel jeden den, 2 týden a medvěd nikde. Po měsíci se vrátí medvěd vyhublý, vystresovaný a říká, 35 povolení mám, to 36. prostě sehnat nejde. V tom se přihlásí vůl, že by to zkusil ve městě vyřídit. Zvířátka se pousmějí a praví, ty vole, když to nezařídila mazaná liška ani silný medvěd, ty tam nemůžeš uspět. Ale vůl se nedal odradit a vyrazil do města. Za 3 dny zvířátka po ránu vzbudil velký rambajs. Vstanou a vidí v dálce vola, jak si to maže k lesu, za zády bagry, jeřáby, nákladňáky s pískem a zvířátka se radují a diví a zároveň se ptají, vole, jak si to dokázal? Jednoduše, povídá vůl, přijdu na úřad, otevřu první dveře, spolužák. Otevřu druhý dveře, spolužák. Otevřu třetí dveře, spolužák. Tak to by bylo pro dnešek všechno.